kam do čeho jsme se to zase pustili. Ale víš co, jako zase vem si, jaký blázen je schopný kvůli vyšetřování stát ve 3 ráno. Mimochodem, je opravdu 3 ráno, lidi. Kámo? Kámo, Rempot. Jo. Asi jsme někoho fakt zachytili. Děkujeme za znamení, víme, že jsi tady s náma. Děkujeme moc. Oh, vidím tě, jsou tady 2. Ahoj, ne. Zdravíme tě. On hraje na kytaru. Čau, já jsem Denny, vítám vás u novýho videa, jsem tady s Jazbysem. Čau. A my jsme se společně rozhodli na ten hřbitov za náma. Čím je zvláštní? Nevím, nic jsem si o tom nenastudoval, ale jediný, co vím, byli jsme tady zhruba pár měsíců zpátky, protože jsme natáčeli video pro Jazbyse a bylo to video o tom, jak jsme se snažili vyvolat Karla Gotta. Přesně tak. Na tomhle hřbitově za náma je pohřbený Karel Gott, legenda popu, jazzu a rock'n'rollu. Důležitý je, že jsme ho měli fakt rádi a budeme se snažit s ním spojit. Kdo víc rozumí ghost huntingu, tak ví, že je možný entity vyvolat i přesto, že třeba na tom místě už nejsou a spojit se s ním a zachytit třeba jejich hlas, nějaký jejich vzkaz a tak dále. A zajímavost je, že se nám to na Jazbysem videu úplně jako nepodařilo, něco málo tam bylo. Karle, jsi tu s náma? To byl hlas Karla, slyšel jsi? Kámo, to byl hlas Karla. A na to video byly reakce, kámo, že byl to dokonce článek. Jo, na tom článek, na Primě, že jo, neznámý youtuber, který má teprve 1000 na svém YouTube, očividně se to rozhodl změnit. Budeme se snažit fakt jakoby s respektem, úctou, samozřejmě to, že teď budeme přejít za tu branku za náma, jen čistě z toho důvodu, že by to prostě není non-stop otevřený, jo. My bereme s sebou tento kufřík, je naložený. Všechny věci, co uvidíte, jsou z e-shopu lovduchu.cz, jo, tam seženete úplně všechno. Teď jsme opět srovnali ceny s konkurencí, máme to levnější než oni, takže asi tolik tomu. Tak, komplet, naložený, full equip. Takže máme tady Rempot, Spirit Box, K2 detektor, Tier Crosshair, noční kameru, ty vole, co to kurva je? To je v podstatě něco jako K2 detektor, akorát je to citlivější, Ghost Meter, strašidelnou hrací skřínku, takže možný Jean Karel na ní něco zahraje. Externí baterku, spoustu izolepy, by se náhodou něco posralo. A jo, nic není třeba. Nic není třeba, kámo. Jo, a počká, to hlavní. Tady v tomhle je SLS kamera, kámo. Takže to může být zajímavý, vole. Kámo, to zajímavý bude, tak uvidíme, jo, jestli ho tam uvidíme. Jo, protože to chtěli u tebe na kanále, já jsem se trošku inspiroval tím videem a řekl jsem si, hele, prostě ho vyprudím, vole. Let's go. Okay. Yes, přesně. Základ je nachystat tu bednu. Hej, teď už docela všichni zkusí za to kliku, ale kdyby to šlo prostě random otevřít. Okay. Nejde. Tak nic, vole. Takže SLS kamera jde jako první. Kam do čeho jsme se to zase pustili. Ale víš co, jako zase vem si, jaký blázen je schopný kvůli vyšetřování stát ve 3 ráno. Mimochodem, je opravdu 3 ráno, lidi. Jsme na druhé straně, lidi už jezdí do práce, za náma projel autobus. Ale chceme ještě říct jednu věc, možná jsme to nezmínili, ale minule, když jsme tady byli a točili jsme tady Jazbysův v první díl, tak tady byl hlídač, který jenom chodil po tom hřbitově, když fakt jeho starší, měl v ruce konev a zalejval hroby, takže pevně doufáme, že přijde co nejdřív, tak to video můžeme zakončit, abychom tady dál nemrzli. Asi. Nejdřív se dáme ghost hunting asi všeobecně na tomhle hřbitově. Zkusíme zjistit, jestli tady něco s náma je, nebo jestli jiného není. Karlův hrob se pozná tak, že nejvíce osvětlený asi z celého hřbitova. Takže to byla nejznámější legenda a podívejte se na to, lidi. Pomalu jistě se blížíme. Je to plně obložený. Saje z toho, prostě sává z toho taková extrémní energie. Však se na to podívej. Zdravíme tě, Karle. Jsem tady já, Denny, vedle mě Jazbys. Zemřel v roce 2019. Jsme před tím hrobem, máme tady kompletní techniku. Asi to vezmeme postupně po pořadě, rozložíme tady pár přístrojů a úplně v té záreční části, což bude za chviličku, tak dáme SLS kameru a zjistíme, jako co je zač. Rempot, nastavíme citlivost. Tak. Koncertech svině, kámo. EMF detektor, neboli Ghost Meter.
Budu ho pravděpodobně držet v ruce, nebo ho vlastně můžu umístit dozadu. To uslyšíte podle zvuku, co to je za přístroj. Teď jste slyšeli, jaký zvuk dělá tenhle přístroj. To tady postavíme. Tak jo, Karle, jsme tady s tebou teď, stojíme před tvým hrobem. Nepřišli jsme tady dělat nic špatného. Pouze bychom si s tebou rádi popovídali. Chtěli bychom s tebou komunikovat přes přístroje, který vlastně nám smrtelníkům ukážou, že tu jsi a že například nám chceš něco říct. Já mám v ruce přístroj, ke kterému se můžeš přiblížit, nemusíš se toho bát. Tady za náma jsou přístroje další dva, to vidíš, mají takovou kontrolku, která svítí. A my bychom tě chtěli poprosit, Karle, jestli tady s náma jsi a chtěl by se s nám projevit. Poprosím tě, aby ses dotknul jednoho z těch dvou přístrojů. Může to být ten přístroj, co mám v ruce, anebo například ten rempot. Testneme ještě tu hrací skřínku, která má senzor na vlastně pohybu. Karle, jestli si před svým hrobem zkus přejít ze strany na stranu. Tvůj stín by měl být zachycen touto hrací skřínkou. A ono to vydá zvuk a budeme vědět, OK. Takže teď to je znamení, že něco prošlo kolem hrobu, anebo to taky může být náš stín. Karle, jestli tu opravdu si zkusit těm přístrojům, který jsou položený na zemi. Kámo, Karel se s náma hraje. Ty přístroje, co tu jsou teď rozestavěný, klidně bych je tu nechal, protože Karel se nám může projevit kdykoliv, jo. Ale zatím moje vysvětlení je takové, že Karel odešel už do nebe a není tady vlastně ani mezi náma, ani před svým hrobem. Ale zkusíme aspoň do SLS kameru, třeba prostě nechce se s někým spojovat, třeba to nemá rád. A to je ten důvod, proč ty přístroje tady absolutně nereagují. Tak teď následuje fáze sestavení SLS kamery. Ale já doufám, že aspoň nějaký výsledek bude na ní, protože většinou tam, když se nám nedaří nic zachytit a vytáhneme tuto kameru, tak naopak můžeme vidět jakoby nejen teda třeba entity, který bychom vidět chtěli, ale i lidi o duše, který prostě jsme nečekali, no takže. Já jsem slyšel, kámo, otevření nějakých vole brány, nějakého zvuku. Já taky, no. Což by mohlo naznačovat, že hlídač prostě spozoroval na nějaký kameře, že rozjíždíme až moc velký hel. Tak jo, vy už právě vidíte pohled SLS kamery, natáčím před sebe. Pojďme ohledat Karlův hrob. Že Karle, jestli jsi tu s námi, klidně se nám můžeš projevit a nemusíš vůbec se dotýkat těch přístrojů, třeba jestli se jich bojíš. Stačí jenom, že se zjevíš tady někde v okolí a my tě budeme moc pozorovat a poděkovat ti za tvou skvělou hudbu, kterou jsme si pouštěli. Když jsme byli ještě mladší, prostě jas bys třeba včelku máju, hovno! Kámo, je tam? Kámo, jo, je tam nějaká entita, vole. Kámo, ne. Jo, a sedla si, teď odešla, hele, to bylo fakt docela rychlý, ale teď tam zase je a tancuje. Hele, to by mohl být Karel. Tohle by mohl být reálně Karel Gott, a víš proč? Kámo, on dělá Michaela Jacksona. Kámo, a byla velká nebo malá? Právě, že větší, že to je fakt dospělý člověk. Karle, my tě možná vidíme a přijde mi, že on tancuje, kámo. Že by to by Karel mohl být, protože jak byl hudebně nadaný, tak on podle mě měl blízko ke zpěvu, měl hodně blízko, ale k tanci si myslím taky. A víme, že jsi tady s náma. Třeba nechceš se dotýkat těch přístrojů. Teď tady něco bylo. Kámo? Kámo, rempot. Jo. Rempot? Asi jsme někoho fakt zachytili. Děkujeme za znamení, víme, že jsi tady s náma. Děkujeme moc. Vidím tě, jsou tady dva? Ahoj, ne. Zdravíme tě. On hraje na kytaru. Karle, to si možná opravdu ty, udělal jsi nám obrovskou radost, my tě vidíme. Děkujeme moc za znamení i na tom rempodu, což se nám předtím vůbec nepodařilo. To se nám ještě nepodařilo. Ahoj, zamávej nám klidně, nám zamávej, my tě zdravíme. Zvedni ruku klidně a zamávej a... Kámo, fakt mává. Fakt. Děkujeme za znamení. Kámo, tak to je masakr. A děkujeme i, že se s námi takhle projevil. Nevíme přesně, mluvíme s Karlem. Karle, jestli si to ty, zkus se ještě jednou dotknout toho přístroje. Ten, co pípá. On nám něco ukazuje. Ty mi na něco ukazuje. Ty, ta postava je hrozně velká.
Karle, to jsi možná fakt ty? Může to být i Karel, protože ta postava sedí. Opět Rempot se nám zjevil. Já možná namířím kameru na ten Rempot. Vidíte lidi ten Rempot, ale něco se dotýká Rempodu docela hodně intenzivně. A vem si, že venku je obrovská zima. Správně by to mělo dělat hluboký tón ten Rempot. A mělo by se to ochlazovat. Ale dělá to přesný opak. Ta věc kolem Rempotu se otepluje. To čidlo, kámo, zaznamenává nějaký teplo. A tím pádem vydává vysoký tón. Což týhle zimě vlastně téměř jakoby nereálný, že jo? Protože by se to mělo správně ochlazovat. Fouká, je zima. Takže, kámo, a mně se tady furt zjevují nějaký postavičky. Na tomhle hřbitově, kámo, tady to fakt žije. Tady to je plný entit. A opravdu, tyva, zase se tady něco zjevilo. Neuvěřitelný, kámo. Nevím, jestli to byl Karel. Byla to postava, která tancovala. To jste viděli i vy teďkonc lidi a jako za mě fakt jako poklona mistrovi, no. Kámo, jako jo, je to tak. Jak jste viděli, něco jsme zachytili, ale přístroje naprosto mrtvý. Vůbec nic. SLS kamera většinou odhalí to, co ty přístroje ne. Ale co bylo asi nejzajímavější, bylo, že jakmile jsme pak viděli postavičku, kámo, jak tam sedí, nevím, jestli to byl Karel, ale někdo opravdu se na něj přišel podívat, myslím si, že spíš jako někdo jiný, tak se začal dotýkat toho Rempodu. A bylo to docela intenzivně slyšet. Nevím, jestli jste to jakoby viděli, protože tam předtím byla. Kámo, vidíš to? Víš, teď o tom mluvím. Teď o tom mluvím zrovna. Víš, nikdo u toho není. Nic to neovlivňuje. A jakmile jsem mluvil o tom, že se něco dotýká Rempodu, i hned senzor teploty naznačuje, že něco se k tomu přiblížilo a že se to oteplilo. Jsme venku, kde je brutální zima. Očekával bych spíše hluboký tón na tomhle přístroji, kdy víte, že se ochlazuje teplota, ale jakmile se otepluje a jste venku, tak víte, že to pravděpodobně opravdu je entita. Kámo, začínám z toho mít fakt divný ale pocit, to za prvý. Kámo, to ono. Za druhý, jak mi ty světla vysvítily oči, tak všude kolem sebe, kámo, vidím takový divný tmavý postavy. Že tam nikdo není, kámo. A ty hroby, ty náhrobky prostě připomínají postavu. Jo, je to tak, no. Ale ty vole, tohle je super, ty vole, jsme něco zachytili. Tak jsme to pobalili a my teď zdem najít nějaký ty nejstarší hroby. Můj osobní tip, nebo co jsem tady tak minule byl, tak bude na straně tam vzadu. Tam byly docela jako starý hroby, ale tenhle ten hřbitov existuje z roku 1876. Je tady pohřbeno přes 8000 lidí a jsou tady slavní i jiní zpěváci, fotbalisti, architekti a tak dále. Takže to je jen tak pro zajímavost. Ale nějaký strašidelný historky, že by se vyloženě o tomhle hřbitově tradovalo, to zatím nevím. To zjistíme sami na vlastní oči neboli kůži. Já jich prostě random šel, jakmile nás nějaký hrob prostě zaujme. Vyloženě jako padne do voka, když to tak řeknu. Tak bych fakt u něj zastavil. A možná bych našel, kámo, klidně nějaký hodně zanedbaný hrob. Protože tam by třeba mohl někdo být hodně naštvaný, že se o něj nikdo nestará. Tady, kámo, je velký kříž Ježíše. Ale tady mi to přijde, že ta energie je docela silná. Už jenom podle toho, co tady vidím. Jo, tady je kříž Ježíše Krista. Obrovský. Kámo, on je fakt hrozně vysoko, Ježíš. Ale podívej, co mě zaujalo asi nejvíc. Zkusil bych to tady, podívej se na tenhle ten hrob obrovský. On tady má i svoji sochu. To je prostě socha. A je tam napsaný, pro pravdu žil, za pravdu zemřel. Doktor Antonín Žlábek. V roce 1909, myslím. Lidi, pijte se na to, tady jsou fakt urny, takže to si myslím, že by mohlo být silný tady. Rodina profesora Antonína Žlábka. Kámo, jsou tady 4 urny, tady to rozjedeme. Kameru jsem položil. Za náma je Antonín, nebo profesor. Vemte si, kámo, to jsme schopni jenom jezdit, by jsem obětil fakt jako ty vole celý spánek, prostě. Odhodlání jako kráva. Dojet sem, vole, přelíst plot, ty vole, udělat brikule. Jenom protože ty vole chcete furt nějaký ty vole, jak tomu dneska říká ta mládež, nějaký content, jo. Jak to říkají ty důchodci, vole. Já si. A že byste třeba mysleli na nás, ty vole, poslali nějaký tučnej do ne. Tak jo, my tě zdravíme, Antoníne. Jsem tady já, Denny, vedle mě je Jazbis. A nacházíme se právě u tého hrobu, protože nás nejvíce zaujalo na tom hřbitově. Máš to fakt nádherný. Je to pravda, co je na tom citátu napsaný? Pokud nám to dokážeš potvrdit, dotkni se toho přístroje, ať víme, že to opravdu tak je a že to není vymyšlený. Antoníne, ty si s náma zahráváš trošičku. To jo, no. Jako... Ale tak jednou musíme nechat, že jo, mlčení znamená souhlas.
Asi takhle. Dobrý, dáme rychlej. Spirit box. Tak jo, zdravíme tě, Antoníne. Jsme tady před tvým hrobem. My tě momentálně můžeme slyšet. Dokážeš mluvit do téhle krabičky a něco nám vzkázat? Dobrý, kámoře. Dobrý, děkujeme, Antoníne. Rozuměli jsme ti slovo dobrý. A co je dobrý? Že stojíme před tvým hrobem a vlastně zaujal si nás. Chodí sem hodně lidí obdivovat tvůj náhrobek. Antoníne, pamatuješ si, v jakém roce jsi zemřel? Víme, že jsi zemřel v roce 1909. Je to pravda? Znal jsi se osobně s Karlem Gottem? Ne. My děkujeme. Kámo, myslím si, že jsme tady dělali dobrý bordel, jako. Tak jo, jak jste viděli lidi, za mě docela úspěšná session. Ne teda, co se týče přístrojů, ale co se týče spiritboxu, no. Bylo spoustu odpovědí a myslím si, že výsledek víc než zajímavý, jo. A je to spekulativní, kámo, pojďte se na to jasili s kamerou. Něco si o tom lidi zkuste nastudovat na internetu, abyste věděli, jak taková kamera vůbec funguje. Ale za mě fakt, jestli to Karel byl, nedokážu to potvrdit 100%, ale možná jo. Možná se fakt na nás přišel podívat. A mám z toho, kámo, jaký hřejivý pocit. Yes, kámo, je to dobrý. A to legenda, no. Takže vládli jsme to a díky lidi, že se to sledovali. Určitě nezapomeňte sledovat další videa, mám jich fakt ranec přetočených. Čeká vás ještě další Itálie, teď konc zimě, protože to v Česku vlastně nezvládnem. A kouknete do popisu, tam je Jazbisův kanál, tam najdete i jeho video, jeho verzi. A spoustu dalších užitečných odkazů, jako náš e-shop, na merch a tak dále. Mějte se hezky u dalšího videa a zatím čau. Čau.